Podnikatelský příběh zdravotní sestry Hany Pekárkové z Hradce Králové se začal psát před 26 lety. Právě tehdy se rozhodla, že začne pečovat o pacienty v domácím prostředí. V současné době zaměstnává 50 zdravotních sester, které každý měsíc pečují o stovky pacientů na celém Královéhradecku. V tom roce 1993 to bylo trošku nutnost, protože sestry nebyly moc potřeba, lékaři se chtěli osamostatnit. Já jsem v té době dělala vrchní sestru na psychiatrickém oddělení a potřebovala jsem se nějak živit. Takže jsem přemýšlela, co budu dělat, jak to budu dělat. Rušily se vlastně geriatrické sestry a v tom terénu o ty pacienty neměl kdo pečovat. Hana Pekárková tak začala sama denně docházet ke svým pacientům. Ze začátku to byly spíš takové návštěvní služby, kde jsme kontrolovali tlak, píchali injekce, odebírali krev. Když jsme přesvědčili praktické lékaře, že jsme potřebné a že pro ně děláme velice dobrou věc, která vyhovuje hlavně klientům, těm pacientům našim, tak to bylo prima, protože v tu chvíli jsme mohli trošinku rozšiřovat tu péči. Začíná nás vnímat docela dobře i pojišťovny a díky tomu jsme mohli poskytovat širší a širší záběr péče. V současné době naše děvčata mají různé specializace, musí poskytovat tu péči v širokém rozsahu, zodpovídají za ní. Klademe na ně vysoké nároky, protože máme v péči pacienty dětské, máme v péči pacienty dospělé, seniory. Poskytujeme infuze, převazy, rehabilitaci, péči o ventilované pacienty, peritoneální dialýzu a dá se říct všechno to, co dělá sestra v nemocnici, ale na všech odděleních dohromady my děláme v terénu. Hana Pekárková také vybudovala pro své klienty s pomocí dotací půjčovnu kompenzačních pomůcek a nyní bojuje za změnu financování těchto služeb. Bohužel jsou tam regulační mechanismy, takže my dopředu nevíme, kolik na konci roku opravdu dostaneme uhrazeno. Ten zlom nastal v loni, kdy se při ministerstvu zdravotnictví vytvořila pracovní skupina domácí péče, na základě které my v současné době tam pracujeme s kolegyní obě dvě a snažíme se změnit totálně celý ten systém té domácí péče. My jsme indukovaná péče a nikdo by nás neměl regulovat. V soutěži ocenění českých podnikatelek získala Hana Pekárková a její společnost Pracoviště ošetřovatelské péče cenu za inovativní řešení pod patronací České pojišťovny.